Dobrý, mé jméno je Tulák a já vás vítám u 42. dílu ze hry Minecraft z modpacku Infinity Evolver ze serveru NC Box. A dneska budeme pokračovat v Tamcraftu a dělat Blood Magicu. Protože musíme tady ten podebnou oltář vylepšit. I ten druhý budeme možná časem ještě vylepšovat, protože máme dělaný až na 6, takže potřebujeme 2x6, takže užijeme si. Takže F5, F1 a jdeme to. Já jsem za kameru, co jsem udělal, to jsem si snížil, co to jde. Tady to, co vidíte, je bohužel už nesnížitelný, to je permanentní šílenost, co máme. S tím už nic neudělám, ale co můžeme teď udělat, je, že nám tadyhle, já si tu knížku zase vezmu do ruky noči. Máme u Eldritcha ještě neotevřený tady ty dvě. A to by nám mělo prý pomoci. Tady ty tři se dělají. Z tady těch novlagů, který máme. Fu. A hele, něco. Banners. Pěkný a... Něco nám to otevřelo, takže já to jdu vyzkoumat a hnedka jsem zpět. Tak, máme objeveno, takhle to již tak vypadá, jeden, druhý, tak jsem zvědav, jeden, kolik bych tady viděl, kdyby nám něco měl otevřít. Po který? No. Tak, jo, tady nám otevřel tady ty banery. A jinak zatím nic, takže já ještě skočíme ke včelkám. Včery. Jinečko, kde pak mám včely? No. Tak takhle, znači. A bereme tady to. Až nám z toho leží to na zemi. Trošku opatrně, již to stačí. Večery, Tomcraft. Tady to ne tohle. A takhle. Takže jeden. Ano, na něco se nám. Green in jar. Nemám ho náhodou napsaný už. Tady bych měl mít. Ne, tady v alchymích asi ne. Tak tadyhle. Tak asi nemám. Asi se to musím opravdu zjistit. Ještě golem. Dobrý, no, takže co máme dál? Ale no dobře, no dobře, tak jdeme to vyzkoumat. Takže hnedka se zpět. Tak, ten směr máme. Zároveň jsme něco získali, co se mi možná... Ne, dobrý. Tak se mrknem. Jo. A dostali jsme další Brain of Yar, takže to nám odkrylo tady to. A zároveň jsme dostali tady to otevřít. Tak to hnedka využijem. Tohle vyhodím. Ne, zatím schovám, co kdyby.
Tady taky ještě prohodíme hůlku, protože to už je vyb... To si měl vyb... Dáme za... Co mi zatím nabíjí. Tak jo. Chci ještě... Papír. Tohle. A... Tohle. A jdeme to. Šup. A jdeme to. No, tak jo. Já to udělám a za chvíli se zpět. Tak, další otevřený, tak se na něj mrkneme hnedka. To by měl být tady ten. Takže co pak nám to může zajímat? Jo, otevře nám to různý možnosti enchantování pomocí oltáře. Ty základní a teďko si otevřeme tady to. A já si jo. Vezmu hned nějakou černou barvu, protože koukám, tady už mi veselé dochází. Tak šup. A můžeme zase pokračovat. Tak jo, jdeme na to. Tak. Další hotovej, takhle to vypadá. Tak, mrkneme si, co tam máme dál. Jo, hehe. Jo, ale to je... Tak jo, to je různý... helmičky. Teď si takhle můžu vyrobit a tím ještě získat nějaký věci. Tak, co tady? Otevřelo se mi? Ne. Takže zase bych prosil jeden. Děkuju. Asi ne. Tak ještě jednou. Aha, tak nic. Tak jo, takže asi už tady nemáme nic, že bychom mohli pokračovat. Podíváme, tady to je uzavřený. Tady není nic. Tady taky asi není nic nového. Jo, je. Tadyhle. Tadyhle se otevřely další výzkumy. Tak jo, taky zpracujem. Tak jo, já všechny tady ty výzkumy zpracuju a uvidíme, co nám to, jestli tam bude něco zajímavého, tak vám to ukážu. Jinak doporučuji se na ně potom sám podívat. Takže tady to a to, tady ty dva a pro tady ty musíme, tady ten, co to pak je, jo, Night Vision, to je pěkný, to je dobrá věc. A tady mi chybí to, a do prkínka. No jo, no. Trošku nám vadí světlo momentálně. Takže, chtěli jsme tohle a to je tohle. A tohle je tohle a R. Máme spoustu taky. Takže jich tam naházíme několik. Tohle, tohle. A
pak jo, Dispersion, to je něco. Abiding, jo, dobrý. Takže já nechám vyzkoumat tady ty dva, mrknu se, jestli tady nemáme další. A hned jsem zpět. Tak, jsem zpátky, výzkum je udělaný, něco bylo z tady toho. Já si se nemýlím, jo, tadyhle ty nějaký výzkumy. Zase se nám trošku zvýšilo šílenství, i když tam mám, hele, to jsou normál, to bych mohl mít zvládnout přes mejdlíčko. Takže jak se jmenuje to mejdl zase? Tadyhle. Sany. Sany, jo, těch mám tady dost, takže trošku ho snížím, protože tam mám normál. Normál. Uděláme za kamerou, jinak. Jsme tady odkryli všechno a konečně se mi otevřelo jedno hodně důležitá věc. Tady ne. Tom Tinkers a to tady to. Ichor. Ichor je, to je snad nejhorší dřeva, než se vám to podaří otevřít, ale když se nám to podaří otevřít, tak je to velmi důležitý, protože tam jsou spoustu věcích a hlavně jedna důležitá věc, která by jsme měli, nám by měla otevřít spoustu věcí, no potěž pámuch, taky zase spoustu to, takže já to udělám za kamerou, zbavím se trošku toho šílenství a hnedka jsem zpátky. Tak, Ichor hotovej. No jo. Já věděl, no. Tak, a jo, a teďku budeme zase postupně dodat, takže já si to odhalím a musím se dostat na určitou věc, jinak. Jako se vyrábí takhle, no potěž pámuch, to bude zábava. Soul, Lux, Humans. Co nám vlastně dává vůbec? Máme něco? No. Jo, máme dobrý. Buď hlava nebo to. Tady. No ale spirit, head, no. Asi budeme mít další víc zabíjet tečko. Tady ty taky. Igris Soul. No, tak tady můžu získat Soul z tady toho. Možná, že by šel Soul získat i z tohle. To uvidíme hnedka. Jsem blbec, nebo jsem to, no, jsem blbec. Aha. Takhle. Ne, obsouli mi nám to nevezme. No. Dobrý. Takže já tohle zase zobrazím a uvidíme, co nám to dá. No, moc. Netroškaří to. Tak jo, za chvíli jsem zpátky. Jsem zpátky. Tady to máme všechno zobrazený, ale když na to koukám, takhle podle craftingu některý vypadá hodně zajímavě. To by mohlo být zajímavý. No a každopádně, otevřela se nám tady ten. Což bych řekl, že jedna z těch pro mě nás důležitějších věcích. To je hodně dobrá hůlka, když se podaří vyrobit. A náhodou v Eldrichu, ne. Se nám to ještě neotevřelo. Tady vypadá, že nemáme nic novýho. Tady nic, co tady, hele. Taky nic. Jo.
Tak jo, já ještě vyzkoumám ty dva. Ty budou taky trošku za hůl určitě. No jo, klasika. A hned jsem zpět. Tak. Zobrazený. Zase jsme něco získali, co se nám nebude líbit. Jo, pomalu a ještě se blížíme se s permanentním štědění na půl. No, snad to bude stát za to. Jo, to se nám otevřelo, teďko nám nějaký one focusy. Co pak je tady to? Pavilion Stone of Travel. No nic. Tak jo, a tady máme Vichor Tolls ještě. No nic, jdeme to zobrazit, ale to nejdůležitější máme. To je tady to. A tuhle hůlku si uděláme. Ale jindy. No nic. Já dneska to nechám. To důležité, co jsem potřeboval, je, že se nám přístupně tady ta hůlka. Protože to je potřeba. A hlavně bude dávat do budoucna dobrý věci. A co budeme dneska dělat, dál pokračovat, je tady v oltářích. Já jsem se za kamerou. Jo. Vyrobil spoustu tady těch blank. Takže si jdeme je rozšířit tady to. Jo, to je Blood Magic, co? No nic, tak to tam naházíme na to. To tady mi překáží. Jdeme k ME systém, Orb, no tady. Ne, Orb mám jinde. Blood. Orb mám tady. Je momentálně tady k ničemu. Tak. Chvíli to zvládne bez něj. No a co my tam budeme potřebovat? My tam budeme potřebovat do tamtého dalšího dva. Tady, jeden je tady to. Takže šup. A orb. 12. Jo, jedu si tady ty. Šup. Jeden. Dva. A takhle. 36. Tak, to by mohlo z začátku stačit a tomu ještě speed runy. Tak, takhle, takhle a tohle se ještě vezmu. Tak, a můžeme dokončit druhý voltář, to je tady ten. A jak to uděláme? Vezmu tohle. Takhle. To celý tam nahážu. Měl stačit teoreticky tady ten. Jo. Teďko využijeme. Šup. Jestli to snížím na jeden. Jeden. Dva. Tři. Čtyři. Tak. To by měl být tier 4. Vyzkoušíme. Jo. Tak a co ještě udělám je, že tady těch jednu řadu proházím za speed. A to je trošku rychlejš, no a teďko by tam mělo být. Kde pak tě mám? Bych si tě dal semhle? Nebo jsem se slepej?
Jo, tadyhle to potřebuju. No, a já si... No, jedno stačí zatím. Ne, uděláme rovnou dvě. Pardon, mám dva orby. Tak. Ještě semhle. Tohle. Vyhodit, dáme blacklist. A můžeme. No, pěkný. Koukám, nestíhá nám to tam vrážet. Tak počkat, zase nám to tady prohodí. Až tam narve se dost jich, aby nám to vyrobilo. Tohle, kolik to bude chtít? No, 40 tisíc. Jo. Máme ho. Tak ještě uděláme druhý. A máme náš orbík. Tak. Jo. Máme ho stáhnutý. Tak, tenhle dám semhle. Nějak, jo, pičky stále tady doplňujou. A tady ten dám zatím. Jo. Sem. Jo. Teď. Už to tam cucá. Tak, to bychom měli čtyřku. Jestli se podívám s vámi, kolik to odebírá. No, něco to cucá. No a se čtyřkou můžeme dělat další věci. Nehledě to, že budeme stejně potřebovat zvýšit ještě na pětku. Ale to si připravím ty runy za kamo, protože semhle bych chtěl hodit další tady ty kolem dokola a tam přijdou zase kombinace speed a distortion, aby to šlo pěkně rychle. Ale ty si připravím za kameru, takže za chvilinku jsem zpátky. Tak, jsem zpátky. Všechno potřebné připravené, takže můžeme rozšířit oltář. Takže tady těch budu potřebovat 13. Asi 13, ne 15, 14. A zbylých budu potřebovat 39. A to budou zase tady ty. Tak klikáme jich 30. A tady to došlo. Mělo stačit. Tak. Tak, takhle 39. A můžeme to sem dostat. Takže, tady to chci. Šup. A šup. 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 Aj. Jo. Takhle. A teď chci speedy. A ty přijdou sem. Tak.
A poslední věc, co se musí přijít, to mám tadyhle. A tak tadyhle je beacony. Takže komp tadyhle. Se nejdu takhle prohodit. Tak, hotovo. A máme pětku. Výborně. No a jak vidíte, na pětku je to docela jednoduchý. No, ten háček je v tom, že na pětku, což je tady ten, potřebujete tady ten demočer. A na to je speciální rituál, jak ho získat. Takže já si to tadyhle připravím. Ten prostor, který na to budeme potřebovat. A za chvilinku jsem zpátky. Tak, jsem zpátky. Tadyhle máme připravenou oblast, kde budeme spamovat. Ty žlutý tam přijdou podstavce, tady na ten šelip je středovej. A tady místo šedého přijde tady Master Ritual Stone a místo tady těch by měly přijít Ritual Stony. Já teda musím vyhodit, aby se tam objevili. A co vlastně tam musíme dát? My budeme muset tam dát tady ten. Jestli se nemýlím. Aha. Jo. Takže sumování monster se odkládá, respektive vytvoření tady toho Blood Orbu, protože potřebujeme elfí bránu. Děkuju. Takže já si toho schovám zatím sem. Takže si vytvoříme jednu užitečnou zatím věc z Blood Magicy, jednu z mála. A jenom co jí najdu, tady, ne, tady ono. To není. Ashes. Lava. Tady. Blood lamp. Tady to si vyrobíme. Takže orb, děkuju. A uděláme si blot lampu. To je velmi užitečný, protože nám bude dávat světlo, kdekoliv si kliknem. Takže takhle a takhle. Děkuju. Tak, to bychom měli. No, takže stačí. A tadyhle máme světilko. Takže se to opravdu hodí na osvětlování takový věc, že to není ani tak vidět a pěkně nám to tady osvětlí. No a my ho budeme zase muset zápasit s botaný. Respektive s tady tím. To mi říká, že bychom možná mohli vyrobit jednu věc. A to bude, já si to jenom najdu. Teď pak máme botany tady. Sparky máme, ale já má pix dust. Ajaj, takže bez toho se neobejdu. Dobrý, takže co potřebujeme na elví bránu? To by mělo být. Jo, tady to. Era ingot, jo. Jo, takže postavit nejdřív tady to. To
To by nemělo být zase takový hrozný. Akorát nás to bude hodně kraftění, protože musíme vytvářet různý tady ty runy. Ty jsou všelijak těžký. Pak se tady to postaví. No nic, takže tohle budeme potřebovat. A to jsem nechtěl. So a word. Cell of world, underdove, no. A získám elven gothic coral. Dobrý. Pak pylony. To je další teraingot, potěž pán bůh. No a pak to postavit. Až to je living wood. Grilly elvin. Manapod. No, potěž pán bůh. Takže. A toho Elvin Gottweit Koro. To chce jedno, to přijde sem a Krimik Livut, jo. A ty se děje jak? No nic no, my to tady budeme muset trošku udělat si hlavně ty všechny ty možné věci, takže já si to připravím a za chvilku se zpátky. Tak, jsem zpátky, runy hotový, klasika, jo, dáváte na ty, už jsme to dělali, když jsme dělali Matrix, takže nic složitýho, jenom zase čekat, když se to udělá. No a už jenom teďko už budeme moc vyrobiti, jestli se nemýlím, snad ho tady najdu. Kde pak to máme? No pak si, kde pak si. No nic, uděláme to takhle. Tak. Jak se to jmenuje? Teres. A takže Teres, tak se ukáž. Tady. A šup. Jo. Takže ještě takhle jednou. Nejdřív tohle. A tečko. A šup. Jo. Máme to. Tak, vyhážeme to tam dovnitř, ale už nebudeme potřebovat. No a co dál? Lapis Azurich, Living Rock a tady to. Takže, lapis. 1, 2, 3, 4. A myslím, že budeme potřebovat. Jo, jeden tady mám. A to je asi všechno, co potřebujeme momentálně. A 1, 2, 3, 4, 5. Tak jo, dáme si to sem. Ne. Jo, dobře. Vizuál. Tak, šup. Šup. Hop, hop, hop. Hop. A hop. Tak. Vizuál. Struktura je kompletní.
A teďko bychom tam měli nějak... Doufám, že tohle bude fungovat. Jinak tam zase taky musím narvat ty. Tak a teda, ta chce co? Aha. Tak, jo, mana, mana, mana. Všechno v maně. Takže, jdeme se na to musí. Mana. Takže, mana. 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 Takže, raz, dva, tři. A raz, dva, tři. Jo, už to tam bere. Už to krade. A máme tady, teda styl. Raz, dva, tři. Takže já si jich pár udělám a za chvínku se zpátky. Tak, se zpátky. Tady máme 7 ter. Kapánek nám to vysálo pěkně bazenky, ale... to nám zase doplní. Tady se o to hezky snažejí. Tady to funguje to pěkně. No, to jsem nechtěl. Jsem chtěl tady to. No, no. Tak. Tady mám terastil ingoty. A co budeme dál potřebovat je tady to Ender Dove. Takže tam dáme Endermany. Takže tohle chci. Ender. A to se dává do... Tudy. Tady to zařízeníčka. Jo, už to pracuje. Tak, co dál budeme potřebovat? Dál potřebujeme Soul of... Tak se mrkneme. Soul of... Tady to. Uf. Jo, do kotle. A kotlík jsem si sem ještě nepostavil, že? No, tak to by bylo ten menší. Takže co budeme potřebovat? Redstone soup. Drop of luck. Ouj. No jo. Raffine Evil, Diamond Viper. No, máme toho dost, takže já počkám, až se to tady to zpracuje. No potěžpa. No jo no, ať je. Já vím, že by si chtěl mozeček, ale počkej, já zkusím něco jiného. Ref. Jo, tadyhle. Tak zkusíme tady to. MI systém. Šup. Jak to? No, neba. Tady bych možná měl mít. Jo, mám. Tak nechám. A tak sorry, ale nic lepšího nemám. O to musíme chvíli vydržet. Takže, co jsme, kde jsme to skončili? U večery. Takže my budeme muset udělat kotlík a mrknout se na ten sup, takže Redstone soup, tady to. Takže potřebujeme tady to. Tohle. A to je Demon Viper a Coast. Takže Diamond Viper, to bych měl být tady to.
Ano. Tak ho už bych měl mít taky jeden. Takže šup. To stačí. Takhle. A takhle. Tak to jde. Takže máme další lahvičku. Šup sem. Nemám tady. Nemám. Takže musíme počkat. Musím nám udělat tady ten. Aha, už si vyhladoval. Ti dám. Takže potřebujeme teďka takhle, takhle, takhle. Takže Mandragoru, Netherward, Tear of Gods. Takže tady to. Mandragora, jo, tady ty, kromě jednoho vyhodím, tohle taky nepotřebujeme, Mandragoru máme, co dál potřebujeme? Nedrvák, jo, tady to. Nedrvák, tady by to mělo být. Vydestalizovaný. Já vím, přišlo. Zase takhle. To si navíc, veď? Tak šup sem. Takže. Hop, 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 hop. Teda jídlo k ruce. Tohle. Takže jak to máme? Mandragora nedruhé tohle, takže Mandraga, šup, jo, mutant, this a jo, tohle, takže ještě, já to tady není a pochybuju, že jo, jdeme se vykoupat, ať nás tady neruší. Děkuju. Máme asi 25 minut klid. Takže to je ještě zase. Mant. Jo, man. Takže Mandragoru. Tak. Vejce a tadyhle bych měl mít horn. Jo. Tak, tak, tak. A jdeme na to. Máme kotel, tady máme kotel. Jeden. Dva, tři. A už to jede. Ne. Netherwork. To je to tyčko. Tak a tak. Jo, už to jede. Tak tohle můžu vyhodit. Tak. Jo. Co jsme dostali, no. A že jo, negativní efekty. Tak tohle bychom měli jedno. A to je. Jo, to máme všechno. A to jde taky do kotle. Jo, jsem do toho velkýho, dobrý. Takže teďko. Jeden, dva, tři. 4, 5. Znači dál od toho. Jo. Tak, to bychom měli tady to. Tak, teďko potřebujeme udělat ten kotlík.
to chce tohle a tohle. A pak se dělá nám kotlíček. Takže šup. Kotlík, tady to. By nemělo být nic těžkýho. A večery. Šup. Takže tohle bychom měli. Co dál potřebujeme na kotlík? Botanie. 1, 2, 3, 4. A ještě jednu věc bude chtít určitě. Tady to. Stringy. Tady. 1, 2, 3. Tak, 3x. 1, 2, 3. A to by mělo být všechno. Tak. Tady ten jsem chtěl, tady ten jsem chtěl. Jo, ještě tohleto. Tak a jo, máme ho. Nether. Zase nedrek. Zapalovač bych měl mít u sebe, jestli se nemýlím. Jo, flint and steel. Tak, akorát dirt. Stone. Neříkej mi, že jsem až tak zblázněný. Tak jo. Takže to budeme potřebovat se zkontrolovat. Jo. A že je bláznoství. A že jsem nic neměl získat. No jo. Takže. Tohle budeme potřebovat. A briky. A já vezmu tady ty. A bude to semhle. A dáme tě. Takhle semhle. Dirt. Tohle. Šup. Šup. A ještě takhle a takhle. Tak, a nemám tam náhodou. Pro případ potřeby. No, to byl tady ten. Tank. Jo, Ender. Abyss. 1, 2, 3. Dia. Takhle. 1, 2, 3. Čtyři. No ne. Dobrý. Takže jinak. Místo tady toho. Kotlík, jo.
Nějaká voda se tam dostala. No, uvidíme. Místo toho uděláme jinou věc. Akorát se musím podívat, jestli to tady máme. Tomcraft. A kde pak to zase je? Měl by to být pro mě hodně užitečný tady. Nitr. Máme ho tady. Tak a ještě... Buket. A uvidíme, no. Když mě máš tam hořeti, tak to zkusíme hořet takhle, ne? Tak. Když to tam tady to taky nejde, tak to uděláme jinak. Takhle. A takhle. A C. Budeš určitě chtít, aby si tam pod sebou měl oheň, že? Vypadá, že ti je to vesměs jedno. Bubla to nebublá. Tak ti tam dáme tohle. Odebrat tomu jdu vždycky. Takže. Co to po nás hlavně bude chtít? Takže tam to bychom měli. Kotlík máme a teďko zase ty ingredience co dáváme do kotle. Soul of... Soul of... Je tady to, takže redstone. Takhle, takhle, takže redstone by neměl být problém. Tohle taky ne, co jsem koukal. Tak jak se to zase jmenuje, bell, to by taky nemělo být problém. Potom by měl být křídlo, ne? Vol. A nakonec mandragora. Takže. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. A tohle by to podle mě nemělo dělat. Bottle. Takže já tam musím topit opravdu, ať se mi to nelíbí nebo nelíbí ohněm, ne tady tím. Tak jo, já to udělám znova a za chvilku se zpátky. Tak, se zpátky. Tady máme udělaný ještě... Si vezmeme tohle. A máme to. Udělal jsem rovnou na tři pokusy, tak doufám. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jo. A máme to. Tak hnedka vezmu tady to. Uděláme ještě jeden. A raz. Dva, tři, čtyři, pět, šest, šup, a raz, a dva,
a 3 a 4 a 5 a 6. Tak jo, máme 3. Protože já hnedka můžu udělat jednu věc. To vytvořit si kalich. A hodit ho na oltář. Takže to by měl být Viper nebo Goddess. To je otázka. Ne. Ani jedno, ani druhý tohle. MI systém. Šup. Šup. A šup. To bychom tam mohli přehodit. A ještě tam můžeme rovnou přehodit z večery. Kde pak tě máme? Ještě dvě věci. Tohle, pak by tam mělo být. Tohle. Aha, tak to ještě ne. A nožík, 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 nožík. Kde pak tě mám nožíku? No tak. Snad jsem slepej, nebo co? Tady. No, zase nemám livy kvůd. Tak do botany. Tady raz, dva. Čmajznem. Tadyhle, tahle a šup. Tak tyhle ty dvě přehodíme na oltář. Pro večery. Šup a šup. To by mělo trošku zvýšit, jo. To zvýšilo. No a co my teďko budeme dělat? My chtěli jsme ten redstone supe použít na soul, jestli se nemýlím. Soul off. A tu nás tu Potion of Regeneration, jo, takže, ne, raz, dva, tři, čtyři, pět, MI systém, takže, potřebujeme tohle, dále potřebujeme Potion of Regeneration, jo, takže a máme máme a redstone máme, takže šup šup, co dál budeme potřebovat mezi tím? Golden apple enchantovaný. Gold máme, takže jak to tam zase je, takhle, dále je to a roven, ještě ro. A ještě tohleto. Dva, tři, co pak jsme zase vynechali? Mandragoru. To pak. O. Tak, nevím. Takže jak to máme? Takhle. Pak takhle, ne? Jo. Šup. Šup. A je to do kotlíku, že? Jo.
Takže to bychom měli. Jo, dobře, ještě to tam nepadlo. Takže. Tohle. A jeden, dva. A máme tady ty. To by znamenalo, že máme další ingredienci. Z tady toho. Jo. A Ender Dove bychom měli mít taky. Tak já si to sem hledám do stolku. Takže takhle. Takhle, jestli se nemýlím. Jo. Living wood kolem. To neměl být problém. 1, 2, 3, 4. A ne, living rock. Living wood. 1, 2, 3, 4. Tak, a co ještě mi zbývá? Jeden orb, ten taky seženu snadno. Ten bych měl mít tady. Ano. Tomcraft? Ne. Botania. A poslední věc, kterou budeme muset vycraftit, je Primal Charm. Takže. Mal Charm. A ten se dělá takhle, takže to by nemělo být nic složitýho. Kor, když máme a tady. Jo. Raz, dva. Tady to. Takhle. Šup. A klasika chyba. Takhle se opraví. Tak, to by mělo být všechno. Co k tomu potřebujeme? Jo, tak, to bychom měli tady to. Tak, já se ještě podívám, co všechno a za chvilku jsem zpátky. Tak, jsem zpátky. Už nám toho zbývá jenom pár. Tak, pak jsem to viděl. Hele, to jsme, tady to, Grimlink, potřebujeme tečko. Jo. A ty jsme potřebovali 3. Takhle. Šup. 2, 3. Co pak má být ještě uprostřed? Jo, living wood. Šup. 1 a 2. Tak, to bychom měli. Living wood. Dále budeme potřebovat 2 manapoly, takže to je já nemám living rock, jo. Takže Otania. Pak to máme. MI systém. 1, 2. A teďko co bude chtít? Jo. Jo. Teďko tyhle ty pylony. Mana. Pylon. Takže. Pylon. Takže mana pylon.
Tak na to bych měl mít. Potřebujeme dva. Teďko tady to. Heteru. No, čtyři tady ještě mám. Výborně. Ale klíčery musím semhle. A tadyhle bych si měl čmajznout. Raz, dva. MI systém. Šup. Ještě něco? Jo. Raz. A dva. Tak, to bychom měli mít všechno. Já si ještě vezmu. A tady to. Tady to a jdeme sem. Tak, jak pak to máme nejdřív takhle. Tak, tohle by mělo stačit. Takhle. Ještě. A. Tak zatím takhle. Tadyhle bych to chtěl mít postavený. Tady tím stylem. Takže visit. Tak, tadyhle bude. Takže. Jedno. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Tohle by mělo přijít sem. Teďko s prominutím potřebuju. A ještě. To. Tak, tady to. A je to takhle, takhle. Tady si dáme pomocné bloky. Takhle, takhle. Šup. Šup. Teďko tam přijde. Tohle. Teď zase takhle. Takhle. Takhle, takhle a takhle, jo. Struktura je kompletní. A teďko asi to bude chtít. Kde pak ji mám? A tady tohle a jo, brána funguje. Jo, ale bez many je k ničemu. Tak jo, já si zjistím, jak se tam dostává mana, jestli není nějaký jednoduchý způsob a za chvilku jsem zpátky. Tak, jsem zpátky, problém vyřešen. Musel jsem to vyřešit, že jsem musel musím odebírat manu. Ta mana se přeposílá semhle, do tady těch manapolů, z který to pak bude živený. Takže já teď, kdybych vzal... Nemám tu hudbu do tady. Tak, šup. Jo, takže... Ale nějak se to vypíná. Jaha, já se ještě jsem napomněl udělat tady to. Teda pokud to teda nežere jako... No, asi to žere spoustu many, takže musíme počkat, až se mi to tady naplní. To chvilku potrvá, takže až to bude, za chvilku se zpátky. Tak, se zpátky. Tam se to dělám. Já jsem si ještě za kamerou udělal to, že jsem si vyrobil. Tady ty arkany, ty se vlastně dělají snadno. No, takže nic moc, jenom hodit a čekat, až se to projede. A teď si ještě vyrobíme jednu položku. Důležitou tady to. Tak, šup.
Všechno bych tam měl mít. Tak, tady to budeme potřebovat. A tady už by mělo být docela dost many. Jo, to by nám mohlo stačit. Tady je míň. Od víckrát je tady ten. No, uvidíme. Jo, tak to tam máme nejdřív. My jsme měli dostat, aby měla být vylepšená a tečko. Tohle. Jedna, dva, tři. Jo, to jsme dostali. A tečko. Uděláme zároveň jednu věc. Já nechám vyházet tady ty věci ven. Tak, to by mělo být. To by budeme potřebovat a možná ještě tady to. Shift Q. Tak. Už to jede. Dobrý, tak to bychom měli. Vypínat nevím, jak jde. Jediné, co mě napadlo, vypnu takhle. Tak. To bychom měli, takže máme tohle i tohle. A nechal jsem si udělat tady ty, takže to budeme potom využít na vylepšení tady kompletně botanie, respektive tady toho. Takže to bude už mnohem snazší. No a já bych řekl, že dneska už to bylo hodně, takže já se s váma loučím a naschle u dalšího videa.